za pozvání. A za SPD je zde ekonom Miroslav Ševčík. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych to jenom uvedl. Jestli dovolíte, já bych se na to právě rád zeptal, protože... Vy jste byl členem komunistické strany, mluvil jste na kongresech ODS, to bylo už v dobách, kdy pan Nacher nebyl v ODS. Byl jste expertem Trikolóry a teď jste tu vyslán SPD, takže jenom, abychom se v tom porovnali. Tak ne, abyste se v tom vyznal. Ano, děkuji. Tak já vám to vysvětlím. Já jsem tady sám za sebe a za občany, kteří mají rádi naši zem a chtějí návrat prosperity a chtějí udržet názorovou svobodu, což se tady mnohdy nedaří, a svobodu vyjádření, a nejsem tady za žádnou instituci, ani za vysokou školu ekonomickou. Akorát mě požádali dneska, jestli bych sem šel. Kdo vás požádal? No, byl jsem požádaný lidmi, kteří pracují v poslanecké sněmovně a jsou spojeni s opozicí. S SPD? Ne, s Trikolórou, s SPD a s dalšími. Trikolóra, nezlobte se, pane Ševčíku, ale Trikolóra momentálně ve sněmovně není, byť má memorandum o spolupráci s SPD. No, tak a myslím, že jste to řekl, protože byste to mohl taky zapomenout, a je memorandum o spolupráci mezi SPD a Trikolórou, a já nejsem členem žádné politické strany. A já jestli vám vadí, že jsem tady... Já to jenom upozorňuji, protože z toho vašeho úvodu by to tak mohlo vyznívat. Já jsem řekl, pouhá fakta. No, tak já vám sděluji, že nejsem členem žádné politické strany. Ale nevím, proč to říkáte, když vás nikdo z toho, promiňte, nenařknul nebo neobvinil. No, vy jste říkal, že jsem, já jsem říkal, že jste byl v komunistické straně, což je pravda. Že jste mluvil na kongresech ODS, to je pravda. Taky pravda. Že jste se, dlouho jsem ODS volil. Ano, no. Že jste se prezentoval jako poradce Trikolóry. Neprezentoval jsem se jako poradce Trikolóry. Byl jste expertem Trikolóry. Já jsem expertem Trikolóry byl do roku 2022. No byl. Byl jsem ekonomickým expertem. Ano. Trikolóry. A teď jsme požádali SPD a SPD sem do našeho pořadu vyslala vás. To jsou fakta. No a co? No nic, já jsem se jenom ptal. No a co? Já jsem to chtěl vysvětlit. Já jsem neřekl, že to je špatně. No a co? No a nic? No tak vidíte to. Zbytečně jste ztratil čas. Já se vůbec nerozčiluju. No vypadalo to tak. Tak možná vám to tak vypadá, já se musím tomu usmívat. Nic jiného není, než to se nad tím smát. A zbytečně ztrácíme čas, místo, aby se... Já vám nechávám slovo, abyste neříkal, že vám ho beru, abyste neříkal, že tady není svobodný prostor pro diskusi, nebo jak... Tak vidíte, tak já začnu, jo? Takže ten konsolidační balíček... Když dovolíte, tak já bych položil otázku nejprve. Tak říkáte, že mi necháváte slovo. Dobře, ale tak je nějaký princip toho, že když jste přišel, takže já vám položím otázku a pak vám to slovo rád nechám, to je snad normálně. Ale když jste řekl, že mi necháváte slovo, tak já jsem chtěl začít mluvit k problému, takže... Ale k problému, který jsem ještě nenastolil. Ale já myslím, že ten problém je jasně nastolený. Je to konsolidační balíček. Konsolidační balíček, který má upravovat 62 zákonů, který se považuje za vlastně jakýsi soubor opatření, by se dalo říct, který jsme tady zažívali, a protože znám tu dobu a vy ji znáte taky a váš táta ji zná taky, co tady bylo v 80. letech, tak víte, že tady byl soubor opatření. Tento ozdravný balíček žádným ozdravným balíčkem není. Je to otravný balíček, je to až dezolátní balíček, který bude mít negativní vliv na dopad životní úrovně všech obyvatel naší země. Možná na 1-2% těch nejbohatších tak nedopadne, ale na všechny ostatní dopadne, včetně na firmy a konec konců vlastně i na ten státní rozpočet. Já čekám, jestli budete pokračovat. No, můžu pokračovat klidně dál, jestli chcete. Ne, já nechci. Tak... Hlavně bych byl velice nerad, pane Ševčíku. Ano, prosím. Kdyby tady zaznívaly jakékoliv argumenty ad hominem. Děkuju vám. Pane Skopečku, co je vlastně teď cílem toho, co se děje v poslanecké